Dokáže Max Verstappen vyhrať po štarte z 15. miesta? Alebo sa bude po 10 rokoch tešiť Fernando Alonso? Čaká nás ďalšia bláznivá veľká cena Saudskej Arábie. Pozdravujem všetkých fanúšikov motoršportu a F1 zvlášť. Pohodlne sa usaďte a vychutnajte si spolu s nami druhú veľkú cenu na najrýchlejšom mestskom okruhu na svete. This is a race under the lights for the Jeddah Corniche Circuit. We are going to one of the most demanding circuits for the driver. It's lights out and away we go! Racing Jeddah is very special. And the two Alpines going for it! You need to be mentally very ready for the speeds that we go in between the walls. The threat of a safety car lurks around every corner. Oh. Verstappen takes the lead! That was impressive. Max Verstappen that wins out! Konečne nemusíme len špekulovať a nazerať do vešteckých gúl. Bahrajn nám dal mnohé odpovede na mnohé otázky, ale ako to už vo svete Formuly 1 chodí, vždy vystávajú nové drámy, nové škandály, nové kontroverzie, jednoducho nové otázky a potrebujeme to dekódovať. A na to tu mám mojich dnešných hostí a expertov Tomáš Richter, Pavel Fabry a Jozef Král. Dobrý den. Páni, tak bol ten Bahrajn taký menší reality check? No, záleží na tom, koho fandíte a co zrovna jste očekávali od této sezóny, ale upřímně na jednu stranu asi ano, protože každý den nemůže být to posvícení, jak se říká. Samozřejmě pro fanoušky Red Bullu to bylo naprosto ideální. Takže, jak říká, musíte na to koukat vždycky ze dvou stran. I když přesto přeze všechno, já si myslím, že ten první závod úplně nevypověděl ještě o tom celým, jak bude vypadat celá sezóna. Myslím si, že nás nadále čeká spoustu zajímavých příběhů, takže bych nad tím ještě úplně nedělal ten finální závěr. Ale George Russell povedal, že Red Bull... Ten vyhrá všetkých 23 veľkých cien. Prečo si to nemyslíš aj ty? On Bahrajn je hodně specifický a vždycky na to doplácí i junioři v Formuli 2 a 3. Zkrátka žere gumy neuvěřitelným tempem a tím pádem Bahrajn některé věci strašně zveličí a některé věci zase úplně schová. Takže i třeba to tempo Red Bullu v porovnání s ostatními bylo dominantní. Nečekám, že to bude takhle ve zbytku sezóny, ale samozřejmě Red Bull má momentálně nakročeno k velmi slušné sezóně. Ale mnohí fanoušikové tak trošku začali hundrat, že juj, to bude asi nudná sezóna, ale po prvé velké ceně robí takéto súdy? Je to obvyklá panika po prvním závodě a asi to patří ke koloritu Formule 1. Vezměme si, že když odečteme pátek a sobotu z Jiddy, tak letošní Formule nikde jinde než na Bahrajnu nejezdili. A jakkoliv nebudu lhát, já z toho také mám jako obavy, co by nezaujatý fanoušek Formule 1, že Red Bull vypadá strašidelně. Ale je to teprve první velká cena, čeká nás ještě 22 závodů. Pojďme si teda připomenout, co se dělo před dvomi týdny v Bahrajně. Tu jsou vítězi a porazeni. Here we go again. 20 of the best drivers in the world. Formula 1 is back. We begin around Bahrain International Circuit. Mike ready. It's lights out and away we go. They're very nearly making contact. Verstappen leads. Leclerc is up to second place. Two Aston Martins touched. Driving hit. Alonso losing places. Nightmare scenario. Max Verstappen with a healthy lead. Perez is sniffing a chance. He's going to take second place in the race. And it's a Red Bull 1-2. Here comes Fernando Alonso. Pads are gone. It's a drag race. They're side by side. Who wins first? George Russell has to concede. Yes, let's go. Alonso has got Lewis Hamilton in his sights. It's going to be really tight. That was so close. Hamilton regains the spots. Millimeters between them. He's not going to try around the outside. Oh, but he is going to try the inside. What a move. Great job. Sainz is next. Oh, a Ferrari. Oh, no. Charles Leclerc is coming to a stop. Total system failure. Sainz and Alonso scrap over the final podium place. Oh, so close. Keep that feet. How did he get away with that one? They apply the power now. Alonso is up in the third place. Yes, bye-bye. Verstappen dominates the Bahrain Grand Prix. Perfect 1-2. Exactly the start of the season we wanted. Please welcome back to the Formula 1 podium for the 99th time, Fernando Alonso. Yes, what you have done, guys. What a start to the season.
Slušný ohňostroj. Max Verstappen so Sergiom Perezom vyhrali s priepasným náskokom cez 38 sekúnd a možno taká akože elementárna otázočka, išli vôbec naplno? Dobrá záludná otázka. Mám obavu, ale že si na ní úplně nedokážeme odpovědět, protože samozřejmě začaly se množit ty hlasy, že nejeli naplno. V koneční fázi, když se na to podíváme, tak ani sám Fernando Alonso na tom třetím místě nejel naplno, protože oni už potom ke konci toho závodu to všichni jak tak vezli domů a neměli v podstatě konkurenci, protože Ferrari, ať už to byl Charles, který odpadl, anebo i Carlos Sainz, ten zase odpadl na pneumatiky, tak nebyli vlastně tou hrozbou. To znamená, že asi tam nebyla ta maximální výkonnost, kterou bychom mohli možná vidět, ale Bůh ví, asi by to nic nezměnilo, protože prostě to bylo tak, jak to bylo. Čím to je, že monopost RB19 se ukazuje být taky dominantní? Red Bull v loňské sezóně zvolil správně koncepci celého auta a tím pádem už má za sebou celou sezónu vývoje a vlastně evoluce těch jednotlivých nápadů. On i Max Verstappen konec konců u představení letošního auta říkal, to loňské mělo vlastně spoustu much, bylo i docela těžké a tak dále, jakkoliv nakonec Red Bull dominantní byl, ale tým měl spoustu dat a určitě velmi dobře a správně zacílil vývoj přes zimu na to, aby z toho z RB18 do RB19 udělal ještě nebezpečnější zbraň. Aký je pravděpodobný ten potenciál? Já vím, že budeme špekulovat, ale s ohledem hlavně na ten trest. Fanoušikové to stále vzpomínají, překročení rozpočtového stropu, prešvihnutý catering, obmedzený čas vo veternom tuneli. No, zatiaľ to tak nevyzerá. Pravda je, že se to špatně kvantifikuje, to jo, ale na straně druhé, jak už tady říkali kluci, tak Red Bull s Adrianem Newim trefili tu koncepci a od té doby jenom mladí. Oni prostě na pohodičku si vyladili monopost pro letošní sezonu, kdežto všechny ostatní týmy jenom honí ztráty a oni diagnostikují a oni pátrají po tom, kde schodit takzvaně aerodynamický odpor a tím pádem sami chroustají z těch vývojových potenciálů ne za účelem optimalizace, ale za účelem řešení problémů, kdežto Red Bull jenom optimalizuje. To znamená, opticky on sice má co do čísel nějakou vývojovou ztrátu, ale opticky je v podstatě pořád napřed. Ale keď optimalizuje, myslíš si, že mají stále takou velkou rezervu? Budeme se rozprávat samozřejmě i o jiných týmoch. Myslíš si, že toto je jejich takzvaný pík, alebo vo světě Adriana Newyho neexistují hranice? Je to dobrá připomínka, ale oni určitě mají, si myslím, nějaké jakés také z rezervy, ale pro co je oni využijí, tak oni čím víc jim toho zbyde letos, oni si někdy v průběhu letošní sezony řeknou, jo, tohle už dojedeme a nikdo nás nedožene a tím víc té vývoje kapacity mohou věnovat na příští rok, což je další strašidelná zpráva. Bývalý manažer McLarenu, takisto aj Artona Senu například, Joe Ramirez, povedal, že Max Verstappen je novým Ayrtonom Senom. Hovorí sa o hlasoch, že máme tu nástupcu dominantnej éry, či už Vettela, alebo Lewisa Hamiltona. Tiež to tak nejako cítiš? Richard Dino to predvídal pred rokom a pol. Je to pravda, je to tak určitě, tak samozřejmě důležitý je uvědomit si, že ona jedna věc je ta dominantní éra, ale ta dominantní éra není jenom o pilotovi, ale je o tom, že si opravdu ten pilot sedne najednou s tím týmem a všechno zaklapne do sebe, protože když se podíváme na éru Red Bullu vlastně po Sebastianu Vettelovi, tak to vůbec nebylo tak ohromující a ty piloti se tam v podstatě trápili, včetně i Maxe Verstappena ten první rok. Takže je to o tom, že opravdu se musí všechno sejít a musí mít na paměti, že nejenom nedávno, že se nám změnily ty pravidla, ale oni se nám zase relativně brzo opět budou měnit. To znamená, že je velká otázka, jak takovýhle ty, řeknu, jakoby evoluce v současných pravidel, jak dlouho vydrží a jestli se budou dát přenést potom do těch nových vlastně pravidel, které můžou změnit teoreticky i to právě rozložení toho závodního roštu. Dobrý point a já mám pocit, že se už tak trošku zabudlo na ty útrpné roky, které Red Bull prežíval s Renaultom, ako riskantně prešiel na pohonu jednotku Honda, takisto to nebylo úplně jednoduché, chcelo to čas. Nie je to o to šokujúcejšie, že s Hondou o pár rokov končí už s takým predstihom? No hlavně je to šokující asi podle mě z pohledu Hondy, které se to v relativně krátké historii povedlo už po druhé, kdy víceméně zahodila mistrovský koncept a odchází, teď tedy odchází, neodchází, nakonec bude nahrazena Fordem. A je to vlastně velmi paradoxní, že Honda, která teď může sbírat jedno vítězství a titul za druhým, tak do budoucna nemá úplně fantastické vyhlídky a víceméně jí Ford přijede vypálit rybník. Co se týká Bahrajnu, tak nejširší úsměv na pódiu mal ten nejstarší pánko, 41-ročný Fernando Alonso a chlapi
teraz úprimne, kto z vás by na niečo také pomyslel 2018, keď Alonso končil a robil donaty v Abu Dhabi? Nesporně upřímně, já si vzpomínám, když on odcházel z Formule 1, tak jsem byl přesvědčen, že už se nevrátí do Formule 1, natož na stupně vítězů. Ale co Bahrajn ukázal, a my víme, že Fernando Alonso umí, v čem se teda neskutečně srovnal, tak se s ním dá i lépe vycházet, což prostě on vždycky to byl takový jako problematický člověk na tu týmovou práci, ale v čem mě nepřestane udivovat, bylo to vidět v sestřihu, to, čemu ta angličtina říká racecraft, to bojové umění, jak on zvládá pořád tu formuli, jak na to má ten cit, který na té nejšpičkovější úrovni opravdu nemá ani v té formule na každý. Právě se na to pozráme, unikátné zábery, ale zároveň treba povedať, že boli tam aj náznaky mini kolízy, ku ktorým sa takisto dostaneme, ale nič to nemení na tom, že po slabšom štarte Alonso, kde sa to v tom Astone nabralo? Týme, ktorý ešte stále nemá dobudovanú továreň a do veterného tunelu chodí k Mercedesu. Tak tam je krásný to, že oni vlastně se nesnažili vymýšlet vymyšlený, že jo. Oni prostě se podívali na to, co je nejlepší a z toho čerpali tu největší inspiraci, včetně teda i řeknu těch HR, je to takový mikrotým, ale to, že oni se dokázali podívat na to auto s takovým nadhledem, že OK, okopírovali hodně Red Bull, sám Checo Pérez si z toho dělal srandu, že je fajn vidět takhle na první závody vlastně nástupních vítězů tři Red Bull auta, to samozřejmě je trefný, ale když se podíváme na ty myšlenky, které tam jsou v tom autě a to, že hlavně oni nemají pohonou jednotku srovnatelnou s Red Bullem, oni odebírají motory od Mercedes a vlastně celou polovinu, tu zadní polovinu toho auta, tak v téhleté kombinaci oni dokázali prostě z toho vytěžit, dá se říct, téměř bych řekl ještě víc než Red Bull, protože ta jejich meziroční, vlastně to meziroční zrychlení je naprosto neskutečný a geniální a samozřejmě přičteme k tomu Fernanda Alonza, no a je z toho pódium v prvním závodě a uvidíme, co se stane v druhém. Frekventovaná otázka fanoušikov, může se Fernando Alonso zapojit do boja o majstrovský titul? No pořád nesmíme zapomínat na to, jak velmi silný je Max Verstappen. On to do jisté míry myslel upřímně, protože když z Red Bullu do Astonu odešel Dan Fellows, který byl, on pracoval v Red Bullu ještě v době, kdy to byl Jaguar předtím, to znamená, má obrovské zkušenosti nabrané během práce od těch nejlepších, včetně Adriana Newheyho. A není to jenom Dan Fellows, který odešel do Astonu, je to i řada dalších velmi zkušených aerodynamiků a Helmut Marko, poradce Red Bullu, si z toho dělal srandu, kdy říká, no vy máte ale sakramensky dobrou paměť. A obecně i v průmyslu platí, že jakékoliv duševní vlastnictví, které máš v hlavě, tak pocud se to počítá. Pokud to není skrz nějaké disky, anebo v kopírka, že v roce 2007 ve Wokingu, tak co si ten inženýr přinese v hlavě, tak je absolutně v pořádku. Pojďme se povinovat teraz ještě druhému velkému hrdinovi z týmu Aston Martin, lebo konec koncov, myslím si, že 12 dní po páde z bicykla s polámanými zápestiami, so zlomeným palcom na nohe. Ja si myslím, že Lance Stroll si v Bahrajne získal mnohých fanúšikov. Pepa, ty si mal o niečo horšiu, škarečiu, nebezpečnejšiu nehodu, ale asi aj tak dávaš pred Lancem Strollom klobúk dole. 100% je to opravdu, je to bojovník, podařilo se mu to a mám pocit, že ho motivovala právě ta myšlenka toho, že na tom Aston bude velmi dobře a díky bohu, že se vlastně takhle stalo, protože celý ten závod mohl klidně vypadat úplně jinak a vesměs se dá říct, že očividně to prostě doktoři a fyzioterapeuti s ním vyhodnotili správně, že dokáže ten závod absolvovat nakonec si velmi dobře, byl velmi rychlý na to, jaký limitace vlastně měl, takže klobouk dolů před ním, že opravdu se dokázal takhle rychle vrátit, aniž by zajel jakýkoliv testování, vlastně vynechal celý ty testy, tak se dokázal s tím autem rychle zžít, takže o to víc to potvrzuje to, že to auto je velmi komfortní a fajn. No a vlastně dá se říct, že od toho včerejšku a vlastně těch pátečních tréninků v Džidě, kde kam jsme se přesunuli, vidět, že prostě už začíná ještě zrychlovat, takže dá se očekávat, že Lance Stroll na tom bude, jakmile ty jeho zápěstí budou úplně v pořádku a ten palec, tak na tom bude taky velmi dobře. Ako veľmi zapôsobil na teba? No, lebo, prepáč, väčšina vlastne vo svete jednotky ho berá, však povolanie syn, však taťka mu to tam kúpil celý tým a on namiesto toho, aby mal doma vyložené nohy,
tak išel překonávat aj sám seba. To je přesně ono, já bych to skoro nazval tak, že tenhle ten incident a tenhle příběh vlastně Lance Strolla tak trošku polidštil, protože dosud všichni říkali, tak ten přišel do Formule 1 se stříbrnou lžičkou v puse. Tatínek mu koupil nejprve jeden tým, pak druhý tým, má to prostě všechno nalajnované do budoucnosti, nemusí se o nic bát, i kdyby jezdil úplně špatně, ale on prostě opravdu zabojoval, šel do sebe, dokázal neuvěřitelnou věc a vůbec vlastně i to, kam se teď Aston Martin i s ním, ale i vlastně s jeho otcem posouvá, tak najednou se ukazuje jako velmi schopná kombinace i do budoucnosti. Možná první dva roky o Astonu jsme si tak mysleli, no kam tenhle ten tým spěje, odcházejí schopní lidé a tak dále, ale teď je vidět, že ten tým v Lawrenci Strollovi má vizi a Lance Stroll dokáže být na úrovni i s Fernandem Alonzem. Ale všetko mohlo být úplně jinak. Hneď v prvom kole štvrtá zákruta, keby zostrelil Fernanda Alonza. Na to sa história samozrejme nepýta, ale boli tam relevantné otázky, či to predsa len nebolo príliš veľké riziko, lebo videli sme, že s volantom sa celkom trápil. Ale vemte si, jak je ten svět úžasný, že kdyby Stroll ten nechtěný incident dotáhl do konce, tak bychom se bavili dneska úplně jinak. Přesně tak. A já upřímně řečeno si myslím, že Stroll byl mnoho let relativně podceňovaný a teď je samozřejmě malinko trošku přeceňovaný. Myslím si, že pilotem dané úrovně je pořád stejný. Co si zaslouží určitě uznání, tak je ta nezlomná vůle, která jak moc byla na hraně toho, co povolují regule, lékařské regule FIA, jeho schopnost dostat se z kokpitu a tak podobně, to už si musí sáhnout do svědomí ti, kteří jsou za to zodpovědní, ale určitě palec nahoru za tu jeho uževnatost. Tolko hrdinovia z velké ceny Bahrajnu, ale bolo viacero týmov, jazdcov, inžinierov, mechanikov, ktorí boli riadne nespokojní. O chvíľočku si to rozoberieme. 8 konštruktérských titulov pre Mercedes. Vyzeralo to na neporaziteľnú dynastiu a hľa druhú sezónu po sebe, ako keby táto ikonická značka urobila rovnakú chybu. Poviem to nahlas v mene mnohých fanúšikov. Čo sa to sakra s Mercedesom deje? No a deje sa niečo? Uvidíme, protože... Ďakujem za odpoveď, expert. Že na čase, aby se začalo něco dít. Já právě na to pořád čekám, protože mně to přijde, že jako nastala ta panika v tom pozitivním slova smyslu, že vlastně Max Verstappen teď bude dominovat celou sezónu, tak nastala absolutně negativní panika, že vlastně Mercedes je úplně vyřízený a všechno je špatně a totální rozklad týmu. V zásadě bych se podíval spíš na tu situaci, do které oni se dostali tím minulým rokem, kde prostě to nějakým způsobem netrefili a udělali chyby. Ono se to s váma nějakou dobu potáhne. A to samozřejmě, že se drží nadále toho konceptu, je první otázka, jestli je to správně, ten zero concept, vlastně ty bočnice, které téměř nejsou, které teda do tohohle roku už trochu nafoukly, ale pořád je to málo. Tak je otázka, jestli to je jenom ten jeden problém, protože v zásadě mi nepřijde, že čistě na tady k tom vizuálním pohledu se dá usuzovat, že prostě to auto nefunguje, protože když jsem, a už jsem to vzpomínal jednou, když se podíváme na Aston Martin, tak to auto funguje. Jo, to znamená, že je to zajímavý, protože těch chyb podle mě v rámci toho celkového vývoje a celkově ty filozofie tam muselo být asi podstatně víc. I když, zase já bych to neviděl úplně tak černě, protože vždycky najednou přijde moment a Mercedes najednou začne zrychlovat, najednou to začnou dotahovat. Takže je to hodně o tom pochopení toho auta. Jsem sám zvědavý, jestli nakonec teda opravdu přijde ta brutální radikální změna, kterou teďka všichni avizují a jak vůbec bude vypadat. Protože nemyslím si, že se stane to, že by z Mercedesu najednou byl druhý, respektive už dneska třetí Red Bull. No, ale v top týmoch pracuje aj 1500 ľudí, možno aj viac. Nebýva to iba o jednej osobe, ale schválne. Len za posledné 4 roky opustili majstrovský tým. Ja to tu mám napísané. Technický riaditeľ, šéf dizajner, hlavný aerodynamik, šéf motorov, hlavný stratég. Niki Lauda ako spolumajiteľ zomrel. Dokonca skončila aktuálne aj Hamiltonova fyzioterapeutka. Myslíš si, že má to priamu koreláciu s výsledkami na trati? No, když se ptal, co se v Mercedesu děje, možná je to právě taky nejčastější interní otázka, protože to hodně vypadá, že interně ten tým trošku neví kudy kam a sám si na tuto otázku vlastně nedokáže odpovědět. Já ani pořádně nevím, jak číst ta vyjádření vlastně od konce loňského roku, kdy to bylo o tom, tak jsme ten koncept vyladili a zůstáváme u něj. Přišel začátek letošní sezony, tak koncept je špatně a teď co s tím? Postavíme nové auto, což vlastně nemůžeme kvůli rozpočtovému stropu. A teď v Saudské Arábii, no tak jsme vlastně potřebovali Bahrajn na to, abychom si potvrdili, že to je celé špatně a je to špatně. A Russell zase řekne, tak teď vlastně jsme zjistili, že když na tom současném konceptu zapracujeme, tak ono tu rychlost vlastně docela má a to auto se dá docela hezky vyladit.
Hamilton ten říká, že si s tím autem vůbec nerozumím. Cokoliv na tom autě udělám, tak já vůbec necítím nic, žádnou změnu a vůbec nevím, kam se posouvat. A teď třeba vyjádření Lewise Hamiltona. To je tělo bez duše a absolutně nulová motivace. Teraz už si preskočil v scenárii jedno poličko, presne sa k tomu dostaneme, ale ak si spomenul Lewisa Hamiltona, tak on ako keby sa preriekol po Bahrajne v jednom z rozhovorov, kedy povedal, no ale veď môj tým ma nepočúva, ja som im jasne povedal, ako monopost, veď viem, čo je dobré a nakoniec to tak neurobili. Ako ty dekoduješ toto vyjadrenie? My nedokážeme odpovědět na otázku, co se děje v Mercedesu, protože lidi v Mercedesu se na tom sami neshodnou. Někteří chtějí touhle cestou, někteří chtějí tamtou cestou, což pro firmu jakoukoliv je obecně špatně. Plus nezapomínejme na to, že my máme tendenci se upínat k těm nulovým bočnicím, ale aerokoncepce se týká celého auta. A přesně jak naznačují kluci, pokud by oni chtěli změnit jednu část, tak to není jako kostičky lega. Oni budou muset změnit náběhové hrany, kusy podlahy, bude to mít vliv na difuzor. A takové auto přenastavit není za současné existence rozpočtových stropů dobré. Co oni budou muset, nebo to nejspíš udělají, že oni zahodí celou sezonu a už teď ten rozpočtový, tu vývojovou kapacitu přesunou na vývoj dalšího auta na rok 2024, které nasadí možná ještě letos. Ale pointa, co zmínila Lewise Hamiltona. To mě na tom zaráží. On to nebylo omylem, on v tom pokračuje. Ta řeč těla je úplně katastrofální. Minulý týden Mercedes zveřejnil takovou motivační zprávu fanouškům na webu a Lewis Hamilton za A vůbec nevěděl, že se něco takového stalo a vůbec ani neměl potřebu jako to skrývat. Nevím, nečtu takové věci, ani vlastně nevím, proč to vyšlo. Oproti tomu, když se Lewis rozešel se svou fyzio Angelou, tak podobným způsobem, když byl Toto Wolff na to dotazován, že tyjo, o tom já vůbec jako nevím. To se nerozpadá ten tým jenom z pohledu té, řekl bych, technické direktivy a strategie, ale očividně i komunikace. A Lewis Hamiltonovi nedělá problém dávat najevo svou znechucenost. On je totiž opravdu hodně otrávený. Všetko bylo povedané. Pojďme si vypočuť a pozrieť, načítať reč těla 7-násobného šampiona. Fifth in Bahrain this year, having finished third in that race last year. Do you feel closer to the front this year than you did last year? No. You feel that the gap between you and Red Bull is greater? Yeah. And having been through all the data, being through all the data, where do you feel you're losing out to someone like Checo around the track? It's not on the straights. I think last year we were very draggy and we were struggling not only on the straights, we had to take a much bigger wing, but we were equaling or if not losing in the corners as well. This year it's mostly through the corners. I think down the straights we're quick, but exits, these guys have a lot of rear end through majority of the corners. So I think in the race they weren't pushing, and so I think they're a lot quicker than they even seemed. So, but we have it as them as second and a half faster in the race per lap and something like that. Given what you've just said, are you having to reevaluate the year as a whole in terms of your own objectives? Already once I drove the car for the first time, you kind of already start to do that as you learn more about the car and you understand what the challenges are going to be that you're facing. And we're very in a similar mentality wise as we were last year, where we're just really working as hard as we can, staying one as a team, you know, trying to all remain positive, as obviously it's a shock when you find out that the car's not where you want it to be, but everyone's working on the solution and I have 100% confidence in everyone just doing their job. You don't all of a sudden lose the ability to build great cars. It's just we're not where we need to be and where we want to be and we just got to keep on working on it. To bol rozhovor ešte zo štvrtkovej tlačovej konferencii po včerajšej kvalifikácii. Trvalo interview s Hamiltonom presne 24 sekúnd. Rozhodne nie je nadšený víťaz 103 veľkých cien a celkom evidentne hľada a potrebuje novú motiváciu. Ja by som mal taký jeden návrh, ktorý sa začal šíriť nielen po internetoch, ale aj v pedoku. Myslíte si, že Lewisovi pristane červená? To je divočina. Za mě určitě je to divočina. Ale samozřejmě, když se na to podíváme z pohledu jakéhokoliv závodníka, tak nezávisle na tom, a to se musí už dneska nějak tak jako dodávat k tomu všemu,
Je jedno, kde závodí Ferrari a jak závodí a jak jsou na tom, ale všichni stejně chtějí závodit ve Ferrari, což je dost takový jako paradox. Každopádně, ale když se na to koukneme nějak tak tím realistickým pohledem, tak já mám pocit, že to úplně nepřipadá v úvahu, protože samozřejmě nějaká extra motivace by tam byla, ale asi v první řadě, když se koukneme na Luise, tak jeho cílem je získat 8. titul a podle toho on bude nějakým způsobem vyhodnocovat jeho možnosti. A dá se říct, že Ferrari, a teď nechce, by to znělo úplně špatně, ale Ferrari je na tom relativně dost podobně jako Mercedes. Takže mi to přijde, že by to bylo hodně složitý a ještě k tomu, když zohledníme vlastně to, jak Ferrari pracuje s těmi vlastními piloty. To je podle mě něco, kde asi Luisovi by to úplně nesedlo, protože Mercedes si ho celou dobu, když se dařilo, si ho tak hýčkali a pracovali s ním. Ferrari většinou ty svý jezdce moc neřeší, takže on by musel přijít a být hodně sám sebou a jezdit si tam a být rychlý, což není úplně dobré. Dobré, ale aj Senna byl verný McLarenu a hopla, odišel. Michael Schumacher tiež byl verný Ferrari a víme ještě, aké tři sezóny a kde odjazdil. Pardon, ale Toto Wolff prvýkrát verejně připustil, že nebudem zazlievať Luisovi, keď o rok, o dva bude hľadať tým, s ktorým by mohol získať 8. titul. Myslíš si, že dokončí svoju sezónu v Mercedese? Aké budú jeho ďalšie kroky, lebo mu končí kontrakt po tejto sezóne? Tak tuto sezónu v Mercedesu pravděpodobně dokončí. Otázkou je, kde se samozřejmě bude pohybovat v těch letech příštích, ale Toto Wolff z toho vyjádření lze jasně číst, že on teď ani neví, jestli v nejbližších letech je schopen Luisovi dát mistrovské auto. Věří, že pokud by toho schopen byl, tak není důvod, aby ten vztah nemohl pokračovat, aby samozřejmě těch úspěchů nedosáhli spolu. Ale teď opravdu, my už jsme to tady zmiňovali v té předchozí diskuzi, Mercedes už teda konečně zjistil, že něco je špatně, že je potřeba to změnit. To je dobrý základ, ale teď je otázka, kam a na co to změnit a jak rychle. A i kdyby to bylo na koncert Red Bullu, tak pořád budeme zaostávat za Red Bullem. Pojďme se teda pozrieť na to, ako vyzerá tabulka rozdielov oproti minulej sezóne, porovnanie s Bahrajnu. Totižto boli dva týmy, ktoré boli úplne najvokálnejšie, ktoré najviac chceli úpravu pravidiel. To navonok jemné posunutie podlahy o 15 mm. Bol to Mercedes a bol to McLaren. Týmy, ktoré absolútne prepadli v doterajšej časti ročníka. No ale takisto ani Ferrari. Veru, nie je žiadna sláva. Opäť technické problémy, vypadnutie Charlesa Leclerca. Ja zopakujem tú otázku, čo som sa pýtala pri Mercedese. Čo sa to zase v Maranele deje? A to nejsou jenom tyhle týmy. O Alfa Tauri se moc nemluví, ale Franz Tost, co by šéf týmu se také pěkně rozpovídal, kdy veřejně prohlásil, no já už nevěřím svým inženýrům. A to proto, protože když v zimě dělali simulace, tak šéfovi týmu Tostovi slibovali, dosáhneme takovéhle úrovně výkonnostních parametrů. A ono se to nakonec nestalo. A u Ferrari Pepa naznačil, já si nemyslím, že je to u Ferrari tak špatné jako u Mercedesu. Myslím si, že Ferrari je teď ve fázi jakési transformační fáze, kdy musel odejít Mattia Binotto a asi to je správně, protože v týmu se někdo věnuje motorům, někdo se věnuje dynamice auta, někdo aerodynamice a myslím si, že v každé téhleté fázi to auto samo o sobě není úplně špatné. Ale když se to poskládá dohromady, zintegruje, tak to potom s přispěním nedobrých rozhodnutí na dráze a během strategie dopadá úplně dobře, má to vliv na to, že ty věci se nevyznačují dobrou kvalitou, respektive dobrou spolehlivostí. A tohle je něco, co Frederik Vasser rozhodně nemůže za pár měsíců změnit. To znamená, on teď si myslím, bude procházet nějakou fází, dejme tomu jakéhosi auditu, zavádění změn tak, aby ten tým po té technické a komunikační a strategické stránce fungoval dohromady. A z toho titulu se trošku bojím, že ta sezona si vyžádá tu časovou investici a možná nějaká zlepšení přijde až příští rok. No dobré, ale sezónu asi nechceš začať světovým rekordom v Guinnessovej knihe. V druhých pretekoch dostať trest za tretiu riadiacu jednotku, čo sa stalo Charlesovi Leclercovi. Skúsme sa dostať do hlavy Monačana. To musí byť absolútna katastrofa takýmto spôsobom načať nový ročník. To je průšvih, protože samozřejmě v rámci nějaké motivace vy doufáte, že to auto už bude fungovat. Ty tým poslední v poháry konstruktérov aktuálně opět, kde se podle teba staly ty zásadují pneumatiky zbytečně brzo. V Gidě taky vlastně Lando Norris udělal chybu, jak sám řekl, v té nejjednodušší zatáčce celého okruhu úplně zbytečnou. Oni prostě jedou strašně přes možnosti, aby vůbec toho auta něco dostali. A tam vdich má McLaren rozhodně solidní dvojici, ale to auto potrvá hodně dlouho dostat někam do nějaké rozumné úrovně. Myslíš si, jako Tomáš naznačil, že Mercedes odpíše možno tuto sezonu, že něco podobné čaká i McLaren?
alebo oni prídu s takým úplne zase novým, ako avizujú, s novým konceptom a že zrazu budú svetlé zajtrajšky? Tak v jejich případě rozhodně, protože ještě Mercedes, dejme tomu, jak se ukazuje v GD, tak přeci jenom poladěním toho auta se dá nakonec začít možná dosahovat lepších výsledků. U toho McLarenu ti se teď s proměnutím opravdu plácají na chvostu pole a tam velmi brzo to rozhodnutí přijít musí a přijde, že tu sezónu zkrátka McLaren bude muset odepsat. Konec konců, pokud skončí hodně nízko v poháru konstruktérů, bude mít také největší prostor vyvíjet další auta. Vidíme, že slnko v Saudské Arábii už zapadlo a toto sú živé obrázky z GD a z hodou okolností sa pozeráme na Maxa Verstappena, ktorý po tých technických problémoch kvalifikácii už smeruje z garáže na štartový rošt. Ale ešte predtým sme si nechali na záver Bahrajnu delikatesu Estebana Ocona, ktorý vyrovnal ďalší svetový rekord, tentokrát legendárneho Pastora Maldonada, dostať 3 tresty v jednej veľkej cene a ešte takýmto spôsobom, že on najprv netrafil chlievik, z ktorého sa štartuje, potom jeho mechanik pracoval na stroji už o 4 desatiny sekundy skôr a pri výjazde z boxov prešvihol povolenú rýchlosť o 0,1 km za hodinu. To by sa na dedine vo vesnici povedalo, že na tut ešte aj ten záchod spadne. Ono to skoro vypadalo jako testování pozornosti sportovních komisařů, že jsou typové případy toho, co pilot může udělat špatně, a tohle se stalo špatně právě Oconovi. On totiž, když to řeknu malinko ošklivě, tak z jeho strany to byla špatná školní příprava na letošní rok, neboť ředitelství závodu dá se to vzít s nadhledem, je to trapásek, která je toho moc, nemělo by se to profíkům na této úrovni stát, stalo se a doufáme, že se to Oconovi nebude brzo opakovat. Platí v tomto případě z optiky jasta, že radši si to trestnout v jednej velké ceně, co se na teba může nalepit, jako potom možno ještě se ťahat v dalších velkých cenách. Poučí se z toho jazdec takejto trojnásobnej facky? Tak já mám pocit, že tady není úplně moc z čeho se poučit, protože to byly takový jako mikrodetaily, které ale nakonec zapříčinily velký problém, že samozřejmě je lepší, když už se to píp, tak ať se to všechno stane naraz, odmazat to, udělat tlustou čáru prostě a pokračovat dál, určitě to je to nejjednodušší a nejlepší řešení. No ale my už, priatelia, sa chystáme na dnešnú veľkú cenu Saudskej Arábii, ktorá pevne veríme, že prinesie ďalšie skvelé motoršportové divadlo. Po krátkej pauze sme späť. Saudská Arábia pribudla do formulového kalendára pred 2 rokmi a za 16 mesiacov sa tu bude jazdiť už celkovo tretíkrát. Najrýchlejší mestský okruh 250 km za hodinu, čo je mimochodom druhá najvyššia priemerná rýchlosť po Monze. Akurát tu sú zvodidlá o dosť bližšie. Je Jidda trošku taký strašiak pre samotných pilotov? Svým způsobem ano, protože, jak třeba řekl Oscar Piastri, ono prostě na simulátoru se to, možná to nebude správný termín úplně, ale to zděšení, které člověk má při jízdě tou neskutečnou rychlostí, těmi rychlými protahováky, tak to se prostě nasimulovat a zažít nedá, to opravdu až teprve v reálném obrázku člověk pocítí na vlastní kůži. Konec konců bavil jsem se i s Romanem Staňkem, který tam teď odjel víkend Formule 2, sám říká, to je přesně ono, na simulátoru to vypadá nějak, ale prostě ten pocit v tom autě je úplně neskutečný, nedá se to popsat, nedá se na to připravit. Mimochodem, předcházející dva ročníky, tak to boli riadne zimomriavky. Poďme si to pripomenúť. This is a race under the lights here in Saudi Arabia and it's fast, very fast. It's lights out and away we go. Fernando Alonso almost in the wall. This is the best racing you can ever possibly imagine. Verstappen's going to try and go round the outside. Leclerc holds on to the lead. Here we go again. Verstappen that wins out. Wow, that was close. That was good. Opäť nás čakajú večerné preteky, opäť na mestskej špecifickej trati. No a pevne veríme, že opäť to bude skvelá show. Čo sú také tie najväčšie zmeny? Lebo predsa len k nejakým došlo, tie apely pilotov boli pomerne hlasné. A ty jsi to zmínil celkem trefně, protože si použil název okruhu Monza a já Jiddu považuji za Monzu ve městě. A jako takovou, když pomineme ty věci kolem, o kterých se mi ve světě Formule 1 nechce moc povídat, protože to patří jiným, tak ten okruh mě přijde právě jako fascinující. Právě s ohledem na to, že on to má na konci rovinky jednu klikatici, pak na jedné straně okruhu vracečku a až pak na druhé straně vracečku a jinak se to jezdí všechno na plný kotel, některá velmi rychlá esíčka.
která dokážou piloty pořádně vystrašit. A tak pořadatelé přišli s tím, že zlepší bezpečnost okruhu, tady tuhle tu dvojzatáčku nějak jako zkusili natáhnout, ale jak sami piloti říkají, nestalo se vůbec nic. Mm. Poďme sa rovno presunúť na kvalifikáciu. Pretože všetci si mysleli, Verstappen v treťom tréningu ušiel o sekundu úplne všetkým, ale prišla Q2 až či... To znamená, že na tom monopostu sú dve. Pokud jedna se rozbije, tak v podstate ty kola se protáčí a samovolne se nechávají unášet. Už to auto nejede. Takže tam došlo k tomuhle, tomu, jak se říká, tomu přestřižení té poloosy, kdy vlastně někde vlastně v té struktuře to buď to prasklo, nebo se to vytrhlo vlastně z toho diferenciálu. A díky tomu vlastně Max Sotva jen tak dojel do boxu a nakonec samozřejmě Red Bull i usoudil, že se to nedá rychle opravit. A k odhadu priebehu veľkej ceny sa o chvíľočku dostaneme, ale poďme si najprv zoradiť to poradí na štartovom rošte. Checo Pérez je evidentne expert na mestské trate a zvlášť na tú v Gide druhý rok po sebe získal pole position pred Charlesom Leclercom, ktorý ale žiaľ trest straty 10 pozícií. No a tak v prvom rade budeme mať dvojicu Checo Pérez a Fernando Alonso. Očakávania fanúšikov sú obrovské, že mu to tam pustí do prvej zákruty, hoci Aston práve na tých rovinkách pomerne dosť stráca. Na rovinkách ano, ale kde byl Alonso nechytatelný, tak to byly právě ty pomalé zatáčky, což mu hodně bude pomáhat v té poziční jízdě v soubojích, v těch málo zatáčkách, kde se předjíždět dá. Každopádně já jsem zvědavý na Alonsovu legendární zarputilost a před Bahrajnem jsem tady říkal, pojďme vsadit ještě do rovnice, jeho neskutečné starty v Bahrajnu to nevyšlo, tady kdyby vyšlo, tak přeci jenom věřím, že toho Pérez překonat dokáže a konec konců vlastně mě i v hlavě zableskla velká cena Malajzie z roku 2012, kde Pérez naháněl Alonza ve Ferrari, sám on jezdil v Zauberu a nakonec těsně kvůli chybě nakonec se nedostal na vítězství. Tentokrát je to Alonso, kdo má slabší auto, ale ta zarputilost, ta motivace určitě bude vysoká a myslím si, že minimálně skúsi Pérez potrápiť. Vidíme, že na okruhu sú aj celebrity. Je tu Will Smith a snad neuniesol Lewisa Hamiltona, aj keď na štartovom rošte ho evidujeme iba na 7. priečke. Poďme sa teraz pozrieť na priame porovnanie najrýchlejších časov Checa Pereza a Charlesa Leclerca, ktorý stratil na tú virtuálnu pole position iba 155 tisícin, ale za to na kolegu Sainza si vyrobil až 511 tisícin. Velmi, velmi rychlé auto a nemusí to být čistě ta aerodynamika, o které pořád mluvíme, ale může to být i, jak se říká, ten derating, to znamená to vybíjení a využití vlastně té rekuperované energie v těch monopostech, které samozřejmě díky hybridním motorům taky máme. V prvé desiatke máme až 7 různých týmů. Rekapitulujem, Pérez, Alonso, v druhom rade Russell Sainz, v treťom Stroll Ocon, až v čtvrtom rade Lewis Hamilton a Oscar Piastri na McLarene. Poďme na tú taktiku, pretože Pirelli predikuje jeden pitstop, ale vieme, že safety car pomerne často sa tu zvykne objaviť. Najprv poďme na tých pilotov na čele a potom to rozobereme tam trošku vzadu. Já tam vidím, jednak když jsme sledovali tu kvalifikaci, tak se nedozvíme, jakého času by dosáhl Max Verstappen ještě. Tím by možná rozestup výkonnostní mezi Red Bullem a potažmo Ferrari, penalizovaného Leclerca a Alonzem narostl. Nebo já se těším na dva velké zajímavé příběhy. To, jak je zarputilý, velmi dobrý Fernando Alonso v papírově slabším autě a my nejspíš dostaneme úžasnou příležitost se dozvědět, jaký rozdíl ten pilot může vygenerovat. A vedle toho já vím, že se na mě fanoušci Sergio Pérez budou zlobit, ale objektivně víme, že Max Verstappen i v závodech z toho dokáže vymáčknul malinko víc. Takže v silnějším autě pilot, který není tak silný jako jeho týmový kolega. A teď si položme otázku, jak velké šance to tomu Alonsovi dává. Aston má tu nevýhodu, že oproti Red Bullu má větší aerodynamický odpor, tím pádem na konci těch rovinek by se mohl trápit. Ale přesto myslím, že to může být zajímavá podívaná. A ten druhý příběh, netroufám si odhadnout, kdo dojede na jako třetí nástupních vítězů. Protože právě z těch pilotů, které ty tam jmenoval, no tak tam si myslím, že to může být zajímavá skrumáž, kterou ale v jakémkoliv okamžiku může na hlavu nebo vzhůru nohama otočit právě nějaké kolize a tím pádem i výjezdy safety caru. Ako ty vnímáš pretekové tempo? Pavel spomínal přesně ty rozporuplné vyjadrenia Mercedesu, které si naozaj často odporují, ale Russell byl evidentně rychlejší vo väčšej pohodě ako Lewis Hamilton, ale pretekové tempo může být úplně asi jiný příběh. Já si kladu otázku tím spíš po včerejšku, jak se George Russell v podstatě v vozovkách trápil 3 roky ve Williamsu a učil se žít se s autem, které je prostě nestabilní a není
to auto, které jezdí, tak říkají, na kolejích. A to je nově pro Lewise Hamiltona situace, se kterou on se musí vyrovnávat. On nebyl nešťastný včera jenom z té perspektivy toho, že s tímhle autem já prostě ten osmý titul nevyhraju. Ale ono, koukněte se na George Russella, se z toho auta dá vymáčknout přece jenom něco víc. A auto, které už v loni bylo v závodě o něco silnější, tím spíš bych Mercedes vůbec nezatracoval v tom. Mimochodom, Charles Leclerc na Ferrari povedal, že strašně ztrácame. Pôjde až 12. priečky a pomerne skoro bude asi očakávať v spätných zrkadlách Maxa Verstappena. A to je tá hlavná otázka dnes. Dokáže Verstappen sa predrať dopredu? Kde si myslíte, že by to mohol vytiahnuť? Pripomínam, že minulý rok v Spa vyhral po štarte zo 14. priečky a na čele bol v 12. kole. No já právě s přihlédnutím na to, co už jsem říkal o Red Bullu, kdy Red Bull je velmi, velmi rychlý na těch rovinkách a dokáže si připravovat ty místa, tak já mám pocit, že to není zas tak složitý doplnit to pódium jako takový, protože věřím tomu, že tam budou dva Red Bully a jeden zelený Red Bull, něco, co jsme viděli v Bahrajnu, takže já si troufám tvrdit, že Max Verstappen dokáže vyhrát ten dnešní závod druhý, vyhrát. Že bude Fernando Alonso až třetí Checo Pérez. Mimochodom historicky iba jeden jediný pilot dokázal vyhrát z 15. priečky, bol to istý Fernando Alonso v zmanipulovaných pretekoch Singapur 2008. Poďme teda na záverečnú typovačku. Kde podľa vás skončí dnes Max Verstappen? Podľa Pepu vyhrá, Pavel? Ja si myslím, že vyhraje Pérez pred Alonzem a Verstappen bude tretí. Je hodně odvážné to vítězství, pak si řekneme. Kdyby to šlo, ale říct to nelze, že Max Verstappen skončí někde mezi třetím a čtvrtým místem, tam vidím jeho potenciál. A čekám divočejší průběh velké ceny a tím pádem to bude mít Max Verstappen těžší, takže čtvrté místo mu dávám. OK, poďme si to vychutnať a opäť pripomínam ten úžasný benefit prepínania audiostôp pomocou diaľkového ovládača, ak to váš operátor umožňuje. Na českej audiostope Tomáš a Pavel, na slovenskej ja a Pepa, čiže Ice King Duo. Takže vyberte si, kto vám viac vyhovuje. Poriadne si to užijme. A predtým sa poďme ešte trošku zasmiať, pretože Conor Moore je absolútny macher. Ako on dokáže napodobňovať všetkých, tak to je naozaj veľká sranda. Okay, guys, I want a good, healthy relationship this year. None of that bickering or fighting like last year, okay? Everything will be very lovely once he does not do what he did last year. But what did I do? Yeah, what exactly did he do? You know what you did, okay? Look, guys, please. I want this to be a happy team, okay? That's why we brought in Daniel. Look, guys, I think we're going to have an amazing year. I want you guys to know I'm right behind you 100%. And how are you guys feeling now? Yeah, feel very lovely, so. Yeah, I feel great, very fit. Well, that's a shame. Well, that's great. Yeah. Well, break a leg. Literally. Also, guys, in terms of strategy, we pop the champagne now or Sunday? Pop it now. I really feel we will have a great year together. Yeah, I think both of us are feeling pretty good. We'd like to see a bit of an improvement in the car this year. Of course, we will improve the performance of the car. What about the strategy? Have you heard about Drive to Survive? Yes, of course. Well, I learned a little something. In Formula One, if you finish in first place, you will win the race. So that will be our strategy. Oh crap. Well, I'm very proud to have you both here at Aston Martin. Yes, I'm looking forward to this year. It's going to be good. Both of you guys are great. Obviously, I really love you, son. Dad? Over here. I know. If it is okay with you, I'd like to call you dad. Fernando, I would be honored. I'll be back. And you too, also. I totally agree, Toto. We'll be back. I mean, we have to remember who we are. We've got the best team principal in the world. We've got arguably the greatest driver of all time.
and we've got Lewis Hamilton, so, you know, we should be fine. Yeah. Look, Valtteri's right. It's George, okay, actually. Whatever. You know, we can't forget who we are. I mean, we're Mercedes-Benz. And Lewis! Lewis, it's Mercedes-AMG Petronas Formula One team, okay? I thought we were Mercedes-Benz, no? Right, now we're level on points with Verstappen, okay? Now don't f*** it up! Ah, who am I f***ing kidding here? You're gonna f*** it up, I know. Ah, we're f***ed! I better call Jane. Hello? Hello, Jane? Yeah? We're f***ed, Jane. What? F***ed. How are we f***ed? It's not even Sunday, Gunther! I know, but I'm just letting you know before Sunday that on Sunday we will be f***ed because of these two. F***ing vaggers. F***. The season hasn't even started! I'm gonna get to the bottom of this, Jane.